skupinky udělejte. Ještě jednou, internát číslo 7, internát 4, internát 1. Teďka, jak se po těch skupinkách uděláte, mi tady 4 stup. To znamená, tady si stoupnou dopředu první 4 a za ním ten zbytek. Podle těch skupinek. Pojďte. Tady si stoupněte čelem tam, budeme tamhle. 1, 2, 3, 4, za ním ten zbytek. To je 1, 2, 3, 4 a za ním ten zbytek. Tak, super. Jedna pochopila. Druhý pochopil. A před. Odeberte se na vaše pokoje. Na tříměsíční kurz se připravuju stylem běhání, posilování, zátěž na zádech. Naštudoval jsem se jako i nějaký teoretický znalosti, přísahu vojenskou. Nádhera. Je to tady superový. Když jsme přijížděli, tak jsem myslel, že mi pukne srdce, jak to bylo úplně. Z důvodu, že jsou u nás v rodině vojáci od dědy, po maminku, po mamčinýho přítele, tak si myslím, že nějakým způsobem se to asi možná i čekalo. Co vím, tak ženský mají úplně stejné podmínky jako chlapy. Takže o to je to větší výzva pro mě. Nazdar! Ahoj, Kristýna. Čau. Co mám dělat teďko? Já jako vůbec nevím, proč jsem tady prostě. To běhací pole je velký, že jo? Já jsem malá, proč to nikoli? A ne, já se bojím ty fyzičky. Ne, tak to zvládnem. A hlavně bych sem nešla, kdybych si myslela, že to nemůžu zvládnout. Takže už prostě nejdu odsaď. Tak, informace pro všechny. V celém areálu je zakázáno vnášení alkoholické nápoje a kouření je povoleno pouze na místech k tomu vyhrazený. Protože neznáte areál, tak se nebudete potoukat po areálu. Chápeme? Chápeme, ještě jednou se zeptám? Ano. Naučte se odpovídat, bude to po vás chtěno. Internát 4. Tak, běžte se ubytovat. Já jsem chtěl být vždycky voják, ale potom puberta, špatný lidi, jak to, takže průsery samý docela. Teď už tak trošičku vím, co mě čeká a musím to prostě dát, i kdybych měl lézt po hubě. Rádo. No, takže podle mých představ. Mám postel, kterou jsem chtěl. Doufám, že na domu nebude nějaký tlouštík a nespadne na mě. Tak jsme si to zřejmě rozhodili, takže já mám tady postel. Takže tady mám baťek, takže je boj. Já spím tady a nejslabšímu jsme nechali horní pryčnu. Může trénovat. Mě zajímá, kdo tam je. Tam možná byl další. Zdravíčko. Čau. Jsme se přišli seznámit. Roman, čau. Čau, Roman. Tak to bude naprosto báječná záležitost, si myslím. Přesně jak říkal kolega, představ si něco hroznýho, vynásob to stem, ani ze čtvrtiny nejsi u toho, jak ve skutečnosti to vypadá. Mám v té armády spoustu otazníků, jak to budu zvládat, jo, jako protože vím, že mám problém s autoritama, ale jak u záchranky nemám nárok na výsluhu, ale k tomu, že ta práce je dost těžká. Takže v úvozovkách, když to řeknu jednoduše, to jsou ty sociální jistoty pro mě. Hrozně rád bych to tam tak nějak doklepal. Jako, jo. To bude pro mě fakt náročný. To počínaje tím. Nemluvte, když povolujete, jestli máte na to 20 minut, nesníjete vůbec nic, jo. To je něco na fandu. Když spím nahoře, to je jasný, tyjo, kluci jsou dole. Čau, čau. Čau. Teď povídlíme, fanda. Čau, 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 jdeme. Fanda. Čau. Vítek. Čau. Čtyřka, sedmička, jednička. I sedmička je tady. Čtyřka je tam. Ta poslední, co zbývá. Pro mě to bude určitě změna životního stylu, bude to takový větší adrenalin. A to hlavní asi, že to je prostě taková věc, kterou chci zkusit a kterou chci říct, že jsem prostě dělal. Čau, chlapi.
Sousedí? Dan, no, čau. Vítek. Dan, čau. Čau, Dan. Zdar, Dan. Ahoj. To budu muset zadít dneska nebo zítra, já ještě nevím, kdy si to musím zadít dneska, ale já nemám tady strojek, no, musím. Ale to je důležitá věc, ale. Babička mi udělala řízek. Mamka tentokrát, ne? Vždycky mi ho dělá mamka, teď poprvé babička. A je docela dobrý. Správný Čech má mít řízek sebou na vejletě. Já teda nemám řízek. Já mám takovou... To se ani nedá říct náhražka jídla. Kulky nemám, čověče, ale tady si udělám nějaký ostromu. Mě oslovila letecká záchranka, to bylo vlastně ještě v době, kdy jsem vlastně neměl ukončenou specializovanou způsobilost, jakoby tu druhou atestaci, jestli bych právě tam k ním se nechtěl jakoby připojit do toho jejich kolektivu. A vzhledem k tomu, že ta letecká záchranná služba patří právě pod armádu, tak jediná možnost byla vstoupit vlastně do armády. Já v podstatě vojákem být nechci. Můžeme mi puštěný telefon? Kamera, ty vás ještě tam jsem. Jsem trošku překvapili. Super, čau. Čau, no. Čau, sami. Čau. To je moderní teďka, vystříhanej bok. No, a to. Jo? A je to. Super. Ty brďo, tak poloviční voják zatím, ne ještě? Voják ve zkušební době. Velitel čekatel. Dostanou se pro mě, co jsem zažil, tak do nějaké vojenské mateřské školky, že civilisty chceš dělat vojáka. A ty ho musí někde začít, jako, tak jak já nevím, ženská porodí děcko a stará se o něho, tak to vlastně děláme my s ní. Když to zhrnu procentuálně, co sem přijde, tak 70% na to nemá. Možná i víc. Někdy jsou schopen už první den, a to nekecám, třeba zajít do týdne zjistit, že tento člověk na to nemá. Ale 100% si jsou jisté až prostě po těch 14 dnech. A dají se úplně krásně vytipovat lidi, úplně nádherně. Jací jsou, jo. Tak, budete tam chodit jinak po čtyřech. Čtyři vždycky dojdou tady dolů, tam dostanete nějaké věci. Nachystáte si občanky ještě než tam půjdete. Poté se berete po schodech nahoru. Tasujete trička, boty, maskáče a tady tyhle věci a tam se rovnou převlečete. Chápeme se? Ano. Super. Co potřebujete? Já se omlouvám, já nemám Jahoda. Ne. Jahoda. Pane Rotmistře. Pane Rotmistře, Vojín Jahoda, musím promluvit. Dovolte mi promluvit. Tak, kdo z vás ještě nemá občanku? Vám nikdo neříkal, že máte si vzít občanku? Ne. Ne? Ne. Bylo řečeno, že to máte vědět. Máte pořád u sebe doklady, ne? Prosím? Ano, ano. Tak kde je máte? Na pokoji. Tam jim je dobře na pokoji, že jo? Máte vstupky aspoň u sebe? Ano. Stačí vstupky. Dobře, tak si nachystáte, kdo nemáte občanku, nachystáte si vstupku. A ještě jednou vám to opakuju. Doklady pořád sebou. Chápeme se? Ano. Budete mít po sebe tady ty vstupky. Co potřebujete ještě? Pane Rotmistře, Vojín Jahoda, dovolte mi promluvit. Mluvte. Já nemám s sebou ani vstupku. Já jsem se to nechal v bundě, kterou jsem si doplnil na pokoji. A? Už to začínáme. Tak, kdo nemá u sebe vůbec nic? Pánové, za tohle co už budou body. Sinaj? Uh-huh. Takhle se načtete, jo? Ano. Sinaj Lubomír. Jsem chystaný na 3 měsíce u nás. Ano. Doma zabezpečený všechno. Chcete by vojáct povolání? Takhle v balíku máme 2 rušníky, 2 útěrky, šátek zelený, 3 kartáče, mazáček. Tadle. Pan Jedlička František, Javorník, Svěseničák. Tak, zeptám se 3 otázky. Děti máte? Manžela? Dobrá.
Rodiny, žádné problémy. Zbraně kromě kapesního nože. Máte u sebe něco? Teleskop. Tak, po víkendu zmizne, nebude tady dokonce působení. Nějaké cennosti. Takže teďka jste v cajku, v pohodě, připravené u nás. Jasně. A? To úsměv, kurňa, tak se nastíte. Přidržíte a stáhnete doprava. Takhle, takhle. Já mám pocit, že by to chtělo o číslo větší. Chcete třeba širší? Není problém. Jo, já jsem se právě zvykla. Zkuste si do kabinky, jo. Nesmí vás to tlačit na délku, Šiškovi potom povolí, jo? Čtvrtá četa před, výborně. Čtvrtá četa na chodbu ke kolegu. Styk, čtvrtá četa před. Takže opasek na suchý zip do kalhot. Jo? Právně byste v těch botech měli mít zelený ponožky. Nesmíte kombinovat civil s vojenským. Rozumíme si? No. Bereme dál maskáče, pozapínaný kapsy. Dávejte pozor, na vlaječky dost často upadávají. Jo, je to taky na suchý zip. Tadle přaska nebude až úplně na konci, ale bude zhruba 2, 3, 4 cm zhruba od kraje. Další věc, když budete mít ústroj nějakou, tak budete jednotně. Abych vám dal příklad, budete sedět na učebně. Já vám dám možnost, abyste se odložili bluzy, protože bude teplo. Ale jak zjistím, že tam je jeden z vás, kdo má na sobě termo, když z 50 a 49 triko, tak budete zase ještě bluze, protože musíme mít jednotnou ústroj. Jo? Takže teďka, vojáčci, zbalte si to, za chvilku se přesuneme na internáty. Bravo! Hej! A jsi mroucí brady. Kurze, nazdar! Zdar! Máte přímo loď? Přímo loď! Kurze, na můj povel, instruktor Žiček, proveďte rozhodové zavěstání. Pane rodmistře, Vojín Petr. Spravte si opasek, jo, na tři těla. Pane Rosy, jsme Vojín Hinek. Pane rodmistře. Pane rodmistře. No tam za domácí jste se neoholil. Holil? Neholil, vyhálíte se se mnou. Jste se holit každý ráno. Pane rotmistře, Vojín Sinaj. Postavte se do základního postoje. Pane rotmistře, Vojín Havlíček. Tak jo, přeskou na střed těla. Jak to máte? Ten šéf. Pane rotmistře, Vojín Kafusová. Raz! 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 A raz! Ruce v krabičkách! To normální chůze! To neslyšíte? Je to úplně jinak. Vidíte? Raz, doleva. Raz, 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 dva, raz. Raz, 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 dva, raz. Zastavit, stát, raz, dva. Znova, ruce v krabičkách. Toto není krabička, toto je krabička. Vidíte to všichni? Ano. Výborně, prostředníček bude našu kalhot. Tak to bude základní postoj. Pozoru, chápem? Ano. Tak to vypadá výsledek. Zhruba si chytnete to první patro, tam aby vám šla brada, do druhého patra koukáte. Nesmíte nikde koukat pod nohy. Stojím v pozoru, velím si sám. Pov! Zajímám okamžitě. Levá noha ukračuje zhruba na šířku ramen. Okamžitě, jak ukračují, jedou ruce za záda. Pozor! To je ono. Pov! Pozor! Pov! My nejsme na divokým západě. Měl jste teďka možnost se upravit. Jestli tohle to budete dělat, tak budeme mít problémy. Tak, pojedeme dál. Začneme obraty. No. Pane rotmistře Vojín Gomola, dovolte mi promluvit. Dovolte mi promluvit. Mluvte. Mám dotaz ohledně Stonka a očí. Hodí vám to? Mně osobně to trochu momentálně slzí. Slzí vám oko. Výborně. V danou situaci myslím. Rozumím. Kde se s kolegou na chodbu prohodit? Vadí mu chvíličko, vadí vám? Nějak zvláštně. Na chvíličku, jo? Děkuju. Prohodujte se. Tak. Dívejte. Velím si sám. Vlevo, bok. Raz. Dva. Vlevo, bok. Raz. Dva. Vidíme? Ano.
vpravo, bok. Raz, dva. Vlevo, bok. Raz, dva. Hele, teď jste udělal úplného Chaplina. Nikdo do toho nepochopil? Kdo to potřebuje ještě jednou ukázat? Ne, výborně, vyzkoušíme. Skupinový povel, pozor! Na doby! Vlevo, bok! Zpět! Počkat na to časování, raz, dva. Poslouchejte mě, je to jak na základní škole, když se zeptám, jestli mě chápete a řeknete ano, tak já pokračuju dál, bez toho, aniž bych tušil, že mě nepochopíte. Takže pokud mě nechápete, máte říct, že ne, nerozumím a já vám to rád zopakuji. Vyzkoušíme. Vlevo, bok, zpět. Mluvím dostatečně na hlas, vojáci? Ano. Ano. Tak nespěte. Pravo, bok, raz, dva. Výborně. Kámen úrazu přichází při obratu čelem zad. Se vám to pokusím ukázat. Velím si sám. Čelem, zad. Raz. Dva. Vidíte to? Ano. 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 Skupinu můj pohled. Čelem, zad. Raz. Dva. Čelem, zad. Raz. Dva. Podívejte, pane Cimický. Pata, špička. Vidíte? Děláte toto. To ani já nedokážu sám skloutit přes ty kolena. Pata, špička. Zkuste si to. Já nebudu velet, zkuste si to. Levá noha na patu, pravá noha na špičku zároveň. Zároveň. Tak. To je lepší. Zkoušejte. V klidu, v klidu. No, došlápněte, nebojte se. Tak, a znovu se otočte, ne. Normálně se otáčíte, furt dokola. Levá noha, pata, pravá špička. Levá pata, pravá špička. Zkuste. No, lepší. Pane rozmistře Najmane, Vojin Balok, dovolte mi promluvit. Mluvte. Potřeba bych si skočit na toaletu. Potřeba bych si skočit na toaletu, dobře. Na velkou nebo na malou? Na malou. Tak vyhraše tamhle k plotu. Ještě někdo, kdo potřebuje na záchod? Tak přes. Dámy, potřebujete na záchod? Bude bolet nohy jako ze všelišudy, protože dostane dneska na poprvé Kanady. A ten civilní člověk jako s těma botama vůbec není seznámen. Absolutně neví, co ty kanály jako jsou teďka modernizovaný, ale co to dělá s těma nohama. Další věc, mají poprvé na sobě uniformu. Ta uniforma ještě není vypraná, je pevná, je tvrdá, je to pláštěnka prostě pro ně. Nikdy to neměli na sobě, nikdy nebyli stáli nějakým opaskem, nějakou pokrývkou hlavy. Teďka v jaké jsou fázi? Jsou vlastně v nulové fázi. Celkově dobrý, no. On už jí zelený na mozek a my tady kartové. To se to prosakuje. A tady ten smí, jako to je už syndrom únavy, jako protože... Jsme fakt unavený, no. Jako. Únava velká, je to nezvyk. Zase po roce, já se na to zvyknu. Spánek úplně minimum. 4-5 hodin denně. No jako na to, kdo se nedá zvyknout prostě. A oni dávají ještě takový pecky, aby člověku bylo hůř a hůř. To je jeden zelí, druhý den fazole, návod do toho knedlíky, klobásu a my tady potom všichni v křičích a nevíme, co máme dělat. Jídlo je úplně skvělé. Já jsem ani nepamatuju, kde jsem měl naposled snídaní, oběd a večeři. A ještě k tomu nějaký takový ty sušenky, ovoce. Takže já nemůžu říct proč jídlo vůbec nic. Tady jsou to sami mladí nabušení hormoní, tyjo, jako to jsou fakt vyloženě jako tu pláci, ti tam klikou do aleluja, já tam umírám po 10. kliku prostě, tyjo, a oni, a to nic nebylo a jedem, a já tam prostě mrtvola už, jako jo, prosím všechny, políkám všechny anděličky, ale pak celkem cajk, jako. Stres největší mám z toho pochodu vpravo bok a vlevo bok, to prostě vůbec nezvládám, já nevím, protože mám nějakou defermentaci mozku a zbytku těla a ještě jak se na mě pak začnou všichni dívat, tak je to prostě ještě horší a horší. Fakt, no si musí o něm myslet, že jsem úplně debil, ten instruktor. No. Zatím nebyly nějakou fyzicky náročné věci, takže zatím pořádku. Ale myslím si, že to časem přijde, no, že... No, myslím, že si sádám na to, že si sádám na to dlouho. Myslím, že kdyby chtěli některý instruktoři, tak že bychom šli docela do kolena. Teď si myslím, že to je
v pohodě, jo, že a ti instruktoři ještě fakt nadberou, takže jsme tady vlastně první týden. Oni řekli, že teď máme jakoby imunitu ještě třeba týden, no. Než musíme všechny zdravit. Zdravit. Kluči, konči, pozor! Proč jste pantofli? Pane, já jsem si chtěl o něco ufávat, dovolte mi k tomu. Mluvte. Já jsem si chtěl vyvětrat, ale mám tady. Ne, nemáte nic vět. Já vám to nechávám schválně. Tak, aby vám ty Kanady povolili. Proč jste tady, proč jsou tady tepláky? Proč máte plný koš, každý ráno ho máte vyhodit? Tak mluvte někdo. Co, pane Štajf? Tepláky nevím, čí jsou, pane rotmistře, a koš zítra ráno vyneseme. Okamžitě se přesuňte. Toto se tady nebude válet, bude to schované. Projedu. Kdo je tady navíc? Zde. Zde kdo? Pane nadrotmistře, bojím došek. Ten někdo vylí, že jo? Pane nadrotmistře, vojím cigánek. Ložnice číslo 504. Co jsem vám řekl o těch věcech? Provádíme úklid. Ne, neprovádíte úklid. Máte provádět samostudium. Ty bluzy můžou být vevnitř dávno schovaný. První cyklová skupina nepovel. Urze! Ozor! O! Dobré ráno. Dobré ráno! Dnešní program. Ze zaměstnání nastupujete vstupní přezkoušení z tělocviku. Kdo z vás nezná normy pro přezkoušení? Připravit. Lokty výš. Pět. Už na kolena. Výš. Nahoru. Až nahoru. Propínat. Výš. Pojď. Zaber. Pojď, pojď, pojď ještě. Ještě. Pojď. Ještě. Pojď. Probíhám od tu. Vínek. 11. Jablonovský. 35. No, potrénujem, no. Zaber bajku. Rozkruzujte oběd, oběd. Nechejte. Zaber, oběd. Zaber, oběd. Zaber, zachránit, dělej. A pět, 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 pět. Marky, pojď, nezdávej to. Běhej. Super, drž to, dýchej a natáhni nohy. Ty jsou moje pocity asi hormonálně zkrašlený, tak nebudu úplně relevantní týhle situaci. Po 50 metrů jsem to uběhl. No. Doufám, že tam to bylo hranice na 19, tak jsem snad v pohodě. Gratu. Ty máš kolik? 2,7. Jo, tak to máme zhruba stejně, no. 3 kilometry. Za 12 minut. Luboš mi pomáhal, běžel vedle mě a říkal mi, že spolu poběžíme pomalu a že to dáme. Kolegyni jsem pomohl, podpořil jsem jí, protože už nemohla, tak jsem jí táhnu dál, aby měla aspoň limit. Já jsem to tady bral spíš jako, že pro srandu, nic těžkého to nebylo. Já bych to učil.
Takže, vstup do místnosti, kde se nachází nadřízení. Je tam víc variant. Jo, samozřejmě, klasika, civil, zaklepu. Ozve se, vstupte, dále, jo, cokoliv, dveřma. Vstupujete dovnitř. Vstupujete tak, abyste nezavazeli ve dveřích. Jo, nikdy nemáte dáno, že máte jít někam, že máte udělat 2, 5 kroků. Nebudete vymýšlet něco takového, že vyjdete, jo, a nějaký úkroky, ne. Prostě normálně zavřu dveře, udělám 2 kroky, zastavím se. Pan Najman bude dělat chyby, které se většinou dělají. Vstupte! Pane rotmistře. Tak, co udělal za chybu? Stojí ve dveří. Pane rotmistře, vojní nehoda. Stojíte v základním postoji, ruce. Co udělal za chybu? Stojí ve dveřích. Stojí ve dveřích. Takže se posune. Tak, další chyba. Jde mi o postoj. Pane nadrotmistře, vojín došel. Klid, ale. Levou ruku nemá v krabičce. Tak, levou ruku nemá v krabičce. Dobrá, ty to zastavíme, přišel, postavil se, stojí tak, jak má. Začíná hlášení. Pane nadrotmistře, Najman. Dovolte jim promluvit. Pane nadrotmistře, vojín Sinaj, dovolte mi promluvit. Tak, pane Sinaj, spánek je tady, jo? Nadrotmistře, skloněme, mluvte. Žádám o 2 dny řádné dovolené. Nebude nic, ještě něco? Dovolte mi odejít. Je tam potřeba oslovení. Pane nadrotmistře, dovolte mi odejít. Čekáte. Četl, stýk. Zahoduj dnešní hodinu, že nyní připraví, téma 1, že nyní zátarasí. Téma dnešního zaměstnání je téma číslo 5, nauka o ručních granátech. Tady máte vyobrazený ostrý, školní, cvičný. Samozřejmě tento je jaký, jestli? Určitě vezmu do třídy ostrý granát, že? A rovnou bych vám ho poslal, ne ještě? Jo, takhle to máte rozebraný. Jo, zkuste si to. To dobrý, tyvo, baví mě to. Ještě bych chtěl ty náboje k tomu. Jedna ruka zamáčkne a druhá ruka. Já vám kolega řekl, zamáčknou, samozřejmě musíte to být odjištěný. Zamáčknu, posunu. Dneska si řekneme něco ohledně šoku. Co to vlastně je? Nějaké rozdělení a potom samozřejmě něco s tím můžeme dělat. Zase jsou tam nějaké věci důležité pro vás. Zase k tomu vám budu řeknu něco, samozřejmě zase něco navíc. Takže zase klasicky dělíte si poznámky. Takhle, mozek je takový sobecký orgán, který chce všechny krev, nebo maximálně krve a kyslíku chce pro sebe. V případě, že vám umřel mozek, tak umřete i vy. Tak pojď! Vstupte! Pane armádní generále, ne. Generálmajor, ten... Napadal, já jsem dement, jo, plukovník. Dej si 20, musím. My tady máme takovou domluvu. Ty vole, by to nejprve jak šikanou. Když se začnu ponižovat, 3, 4, 5. On si totiž vůbec nevěří a vždycky si nadává, jaký je debil a dement, tak jsme se domluvili, že jakmile si bude nadávat, že je debil nebo nějaký podobný, takže si dá 20 kliků. Tak. Já pořadovku, ne? Říkal, že si máme cvičit. Ty signály. Co, ne? Signály. Pozor. Pravo, bok. Levo, bok. Čelem, zad. A je to dobrý. Můžeš si sednout. Máš za jedna. Já, voják ozbrojených sil, vědom si svých občanských a vlasteneckých povinností, slavnostně prohlašuji,
že budu věrný České republice. Budu vojákem statečným a ukázněným a budu plnit ustanovení vojenských předpisů. Zdáru se za váma nudí. Máš dva kruky, pojďte. Držte vyrovnání. Držte tvar. Pořád držte vyrovnání. Vepředu drží vyrovnání. Co nechtěli běžet, co je? Máme za sebou nějakých 13 metrů teprve. Dostej na nosítka. Ale netrhejte se, srovnejte to. Vyhni to. Jste tým, tak si pomožte! Ale půjdete ve tvaru, všichni! Doběhníte je, jedem! Petre, na piču ty vole. Nějaký doping bych potřeboval, duši. Jak je chcete tam a doběhne to do? Pomáhajte si, když tak jíme ta batou, zbraň ponese. Dojděte to. Jedem. A držím tvar. Ještě dál. Jedeme. Když ty chceš, to má. Výborně. Nahoře zpomalíme! A jdeme ve tvaru. Nějaký zranění? Velký kapse. A nepíte. Fajn. Máte 10 minut. Hlavně si nelehejte, nesedejte, choďte. Stuhrová svaly. Protřepte nohy, protáhněte se. Ale nekecáme. Vedla, to je? Zase to je, teda. To? Dobrý. Ono to za chvíli zabere, bude tě lepší. Možná lepší, kdyby se zachoval dál nahoru. Na spíště by se jde hrozně. Je to dobrý zatím, zatím můžu. Nic takového extrémního ještě. Jsem nepocítil, ale už se zahřívám. Už je to správný. Provětrali jsme se trošku. Příroda, vzoušek, ptáčci, srnky, rozbuška. Ideálka. Jako s minulým rokem se to nedá vůbec srovnat. Vůbec. No. Jsme neměli zrychlený přesuny. Když jsme šli poprvé takhle, tak jsme šli jakože pohodičku. No a teď katastrofa, jo. Dvě minuty. Slabší dopředu. Připravte se na lehký běh. Naberte tady. Píďte se do ruky a běžte, jedem. Naberete prostředek, jedem. Doběhněte to. Vypadáte jak mrtvoli! Žádný kolena, držíme! Dokud nebudete všichni nachystaní, nezačneme! Kdo je tam na kolenách?
Oni vlastně neví, do čeho jdou. V civilu měli takový kolektiv, tady mají takový kolektiv. Ale věř tomu, že za měsíc si nás budou vážit. Za ty 3 měsíce, jak budou odcházet, tak někteří budou aj plakat, že odchází od nás. A budou se vracet, a věř tomu, že se budou vracet, a budou nám říkat, jak jste vy byli dobří velitelé. Já začínám vnímat to, že ta únava a ten nedostatek spánku a ta zátěž, ať psychická nebo fyzická, se začíná projevovat na těch vztazích mezi náma prostě, jo, že... Oni ty kluci prostě neznají mez, kdy můžou a kdy nesmí a furt srandičky a blbý komentáře, jenže ten instruktor je potom naštvaný a odnáší to prostě celá četa, že jo? Když celou tu četu potrestáte za někoho, tak oni ho prostě samotného začnou strašně mačkat a tlačit a už začnou odsekávat, jo, takové to... To kamarádství, co tady bylo ten první den, kdy jsme seděli na balkone, tak se tak posouvá a sem tam už jako vzniká nějaká rivalita. Už tady padlo dole, že prostě třikrát a jde se práskat kapitánovi a bude to za body prostě. Jo. Takže konec kamarádství, začíná gumárna. Chlapi, díky za prácu, příjemný víkend. A my tady zůstaňte účet jeden, kdo mi zaparkujete a odvedete čety. Díky. Pokryt ty hlavy! Sejmout! Sejmout! Tak, tomuto prvnímu výcvikovému týdnu. Na moje počítání. A jedem. Raz! Raz! Dva! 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 Tři! Tři! Čtyři! Čtyři! Vydržte, propijete ruce. Byla to dobrá práce, udělali jste první krok. Dva. Dva. Tři. Tři. Čtyři. Čtyři. Pojďte, jste budoucí vojáci z povolání. Pět. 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 Šest. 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 Kdo nemůže, povolí na kolena. Kdo už nemůže, povolte na kolena. Odlehčete, vydržte. Jste budoucí vojáci. A jeden, poslední tři. Raz. Raz. Dva. Dva. Tři. Tři. Čtyři. Čtyři. Pět. Pět. Šest. Šest. Sedm. Sedm. Pojďte nahoru, propijete to. Furt ještě jsme podporu. Dobrá, poslední dva, jedem, raz, raz, dva, dva, tři, tři, čtyři, čtyři, pět, pět. Pane odpisce, můj bábo, jsem idiot, nevím, kam se nastoupnou. Instruktoři jsou tady velmi příjemní. No, tady se díváte. Hlavu výšně, nečulím do země. Nejsem na tom vůbec jistý, jestli to třeba na konci měsíce fakt už nezabalím. Někdo unaven? Ne! Zraněn? Ne! To je Anča, to je Máňa.